Ahoj, jmenuji se Lukáš, jsem lektor z autoškoly King a dneska se společně podíváme na předvýjezdovou kontrolu motocyklů. V první řadě si zkontrolujeme, zda je vůbec na motocyklu umístěná registrační značka. Na registrační značce si dále můžeme zkontrolovat platnost technické kontroly. Na známce je uveden měsíc a rok konce platnosti technické kontroly. Tuto část provádíme jako první, a to z toho důvodu, že pokud motocykl nemá registrační značku nebo nemá platnou technickou prohlídku, je nezpůsobilý k provozu, tím pádem je další kontrola zbytečná. V neposlední řadě si na registrační značce zkontrolujeme její uchycení tak, aby nedošlo k její ztrátě, a dále čistotu, tudíž aby byla čistá a nezakrývaly jí žádné předměty. Pohledem pod motocykl zjistíme, zda neunikají žádné provozní kapaliny. Při té příležitosti si zkontrolujeme dostatečné množství provozních kapalin. Začneme kontrolou motorového oleje, kterou budeme provádět na jízdou nezahřátém motoru a ve vodorovné poloze. Hladinu zjistíme tak, že se podíváme do tohoto skleněného průzoru, kde by se měla hladina oleje nacházet mezi riskami minimum a maximum. V případě můžeme olej zkontrolovat měrkou, která se nachází na víčku nádrže a na jejímž konci je opět riska minimum a maximum. Vždy doléváme motorový olej předepsaný výrobcem motocyklu a tento najdeme v manuálu. Olej a olejový filtr měníme zhruba každých 5 až 6 tisíc ujetých kilometrů nebo každý rok, kdy tyto údaje se mohou lišit v závislosti na výrobci motocyklu. Jako další si zkontrolujeme hladinu chladící kapaliny. Zde se nachází nádobka s riskami minimum a maximum. Po umístění motocyklu do vodorovné polohy zjistíme, zda se hladina nachází mezi riskami. Opět doléváme chladící kapalinu, kterou předepisuje výrobce. Interval výměny se doporučuje každých 3 až 5 let, protože kapalina po čase ztrácí své vlastnosti. U motorů chlazených vzduchem kontrolujeme čistotu a průchodnost žebrování, aby docházelo ke správnému proudění vzduchu. Následuje kontrola, zda má motocykl dostatek brzdové kapaliny. Zde, na řídítkách, se nachází nádobka s brzdovou kapalinou pro přední kolo. Po umístění motocyklu do vodorovné polohy se kapalina musí nacházet mezi riskami minimum a maximum. Nádobku brzdové kapaliny pro zadní kolo najdeme zde a kontrolujeme stejným způsobem. Obecně výrobci doporučují měnit brzdovou kapalinu v intervalu 2 let. V případě brzd z lankovody kontrolujeme stav lanek a případné poškození lanek. Často opomíjená provozní kapalina u zkoušky je palivo. U novějších motorek si zkontroluji palivo na palivoměru, a to po otočení klíčkem. U starších motocyklů musím otevřít nádrž a podívat se dovnitř. Dále kontrola motocyklu směřuje od spodu nahoru tak, abychom nic nezapomněli. Začneme tedy pneumatikami. Tlakoměrem zkontroluji, zda pneumatika je dostatečně nahuštěná. Pokud tlakoměr nemám, využiju ten na benzínových pumpách. Pneumatiky pak hustím v závislosti na zatížení motocyklu, kdy správné hodnoty můžeme najít zde na rámu motocyklu nebo v manuálu. Pohledem pak zkontroluji, zda není pneumatika nijak poškozená či neobsahuje cizí předměty. Zkontrolujeme hloubku dezénu pneumatik, která musí být minimálně 1,6 mm a pro mopedy minimálně 1 mm, a to po celé ploše pneumatiky. V neposlední řadě zohledníme stáří pneumatiky, které by nemělo přesáhnout 3 až 5 let a zase podle doporučení výrobce. Dále kontrolujeme stav brzdového obložení, kdy jeho tloušťka by neměla klesnout pod 1 mm, a také brzdových kotoučů, kde je potřeba zkontrolovat čistotu, poškození a také minimální tloušťku, která je uvedena zde na brzdovém kotouči, a v tomto případě jsou to 4 mm. V případě řetězu kontrolujeme jeho napnutí, kdy prohyb řetězu by měl být zhruba 3 cm, to znamená 1,5 cm nahoru a 1,5 cm dolů. Je však potřeba dbát na doporučení výrobce. Prohyb se měří na spodní části řetězu zhruba ve prostřed.
případě, že je prohyb větší, je zapotřebí napnout řetěz. Ve většině případů jde o povolení centrálního šroubu a dále otáčením napínacích šroubů na obou stranách dochází k napínání řetězu. Zde můžeme vidět rysky a tak i kontrolovat, zda je kolo v rovině. Řetěz napnu na doporučený prohyb a opět jej utáhnu centrálním šroubem. Řetěz je doporučeno jednou za 500 ujetých kilometrů promazat a po ujetí 1500 kilometrů jej vyčistit a opět promazat. Jednoduchým pohybem také můžeme zkontrolovat, zda nemá motocykl vůli v řízení. Při té příležitosti zkontrolujeme, zda nedochází k úniku oleje v tlumičích, zda není poškozeno těsnění a zda je tato třecí plocha čistá. Nedílnou součástí předvýjezdové kontroly je také kontrola osvětlení motocyklu. Začneme tedy v přední části motocyklu. Zde máme potkávací světla a dálková světla. Zde je směrové světlo a zde je druhé směrové světlo. V zadní části motocyklu se pak dále jedná opět o směrová světla, o světlo obrysové, o světlo brzdové, kde nezapomeňte otestovat jak přední brzdu, tak zadní brzdu a v neposlední řadě osvětlení registrační značky. Přitom dbáme na to, aby byla plocha světel řádně očištěna. Nezapomínejte také na klakson, který může nezřídka odvrátit hrozící nebezpečí. Před jízdou si také zkontrolujeme zpětná zrcátka, zda nejsou poškozena a zda je odrazová plocha řádně očištěna. Tyto si pak před jízdou nezapomeneme správně nastavit. Povinnou výbavou v případě motocyklu je motolékárnička. Doporučuje se však mít také základní nářadí pro jednoduché servisní úkony a také reflexní vestu. Potom, co si zkontrolujeme motocykl, zda je způsobilý k provozu, si zkontrolujeme, jestli máme u sebe řidičský průkaz, osvědčení o registraci vozidla, takzvaně malý techničák, a doklad o pojištění odpovědnosti z provozu vozidla, takzvaně zelenou kartu. Na závěr bych vám chtěl popřát spoustu šťastných kilometrů a zase na viděnou.